samé skalisko, ktoré niekedy pevné hradby obtočovali. Rozložitosťou a mohutnosťou bránili pýchu najvyššie postaveného hradu na Slovensku, ba aj v strednej Európe. Hradu Muráň. Muránsky zámek v uherskej zemi, na vysoké skale jest postavený. Bílý svítí se mezi horami, zdí bašty palácové pěkně spravený. Na něm prebýval Bazald Matiáš tu svými bratřími a svými syny. Polkorábieho Ferenc z Turbáky též i svými se všemi záškodníky. Radu jsou tam, jednání mívali a v horách mnohé lidí loupili, mordovali, také zabíjeli a na Murán zajímané často vodili. Také loupežství mnohého činili pánům i zemanům. Nevolné byli, žádného jsou oni nelitovali. Voli, kravy zajímali, na Murán honili. Jezu Kriste, Pane milostivý, krik, plač, kvílení nebohých lidí, verné volání od svých ovcí uslyšel jest Pán Bůh ve dne i v noci. Nezapomněl Pán Bůh všemohoucí, aby nedal z nebe žádné pomoci. Loupežníky mordárů třestati a tudy své věrné k své sláve přijíti. I stala se vám rýchlá novina. Poslal král Ferdinand svého hejtmana, grófa Mikuláše z mesta Salma, aby on potrestal Salm zlého syna. 3000 Španělů v jeho ruce dal, ozbrojených husárů, branných junáků, také několik uherských pánů, aby oni potřestali těch zlých škodníků. Ještě jsou byli jiní protivníci a v uherské zemi přebývající, kterýž králi nebyli poslušní, ale se jemu vždy byli přistrojili. Sitna jest zámek také kaštělí. Nejprv Gímeš zámek jsou obehnali a v krátkém času jsou Gímeš dobili a pod Hrušou zámek jsou se hned strojili. Neb se zajisté žaden neskryje, na kohokoliv Pán Bůh svou moc pošle. Na Hrušou, Sitnu i na Levice, Čabrak zámek i Muráň má král v své moci. Král Ferdinand jest mocně přikázal, aby gróf hejtman svou střelbu šikoval a hned Murán zámek obehnal. Bazaldovi ni žádné milosti nedal. Ještě lid královský pod Muránem nebyl a již Ferenc Bebek svými jest tam byl. 2 gantnáre pod ním udělal, harcování s Bazaldem každý den mýval. Lid královský, když pod Muránem byl, hnedky táborem ten zámek obkročil. Pán gróf Mikuláš 3 krásné šatry roztáhly jsou již tam v širokém poli. Bazald Matiáš svou ranu hleděl a moc již královskou sám dobře věděl. A přece se jest králi protivil, kázal troubit, bubnovat a z zámku střílet. Tomu se divili Španělové. Patříce na Murán,
K vysoké skale rozmlouvali tak. Samír Škouc k sobě. Těžce my tento zámek zde dobudneme. Ještě jsme to nikdy neviděli, jak jsme koli v světě mnoho chodili, jako murán na vysoké skale. Nikdy ho od Bazalda žádný nevezme. Z Šáryše dělá pod Muráňom, ale Ferenc Bebek již svými tam byl. Šance i koše hotové byly a dělá se k ním v noci přitočili. Španělové souc dobří puškáry dělá nabíjeli, v zámek strýlali a pustili z jednoho za druhými. Zdi bašty padaly z veliké skaly. Mocný zvuk i prask a dým veliký souzděl vydávali v zámek muránský. Zdi se sypaly z vysoké skaly, mnohý soudce v strachu ven vyskákali. Španělé hrdinský, uherský dráby, všichni se v neděli tam chystovali, v svitaní k zámku šturmovali, Bazaldových jsou mnoho táborští zbyli. Kapitán gróf Mikuláš zarmoucený byl, že jest ten první šturm tak prudký ztratil. Kázal jest přece v zámek strýleti a k jinému šturmu se šikovati. Na svitání zase šturmovali a v tom šturmování zámek dobili. Kterých tam našli, tých polapali a hejtmanovi v ruce všech jsou oddali. Jaká smrt těžká každému člověku. V půlnoci Matyáš pustil se z zámku sám třetí. Sám třetí šel jest až do Telgárta. Tam ho zase došla jiná psota. Bůh všemohoucí sám to dopustil. Terkartský Šoltýz Bazalda polapil. Jeho dva dráby Šoltýz jest zabil, samého Bazalda na koně jest vsadil. Slovem mluvil jest Bazald Matyáš. Prosím tebe, živ mne Šoltýz na ten čas, zaplatím tobě, dám já 100 zlatých, odnesíš mne odtud na zámek Lublův. Veru tě neponesu do Lublova, ale tě ponesu do Tábora. Grófovi hejtmanovi já tě v ruce dám. A on ti mne obdaruje, jáť to dobře znám. Když Šoltýz Bazalda hejtmanovi dal, tak se na Šoltýsa velmi rozhněval. 200 zlatých jemu jest daroval a ještě k tomu velmi poděkoval. V 3 dnech dal gróf všeckých stínati. Tak byl odveznů plač veliký. Již Bazald Matyáš leží v hrobě, Němci na Muráni jsou živí vesele. Muránský zámek v uherské zemi, na vysoké skale jest postavený. Bílý svítí se mezi horami, zdi bašty palacové
vysokej zápole stál si hradu Muráň a predsa si v rumi padol. Teraz tvoja sláva v tôni skrytá leží. Tak sa časy menia, tak svet tento beží.